Semifinálová série mezi týmy předvýběrce ze Florbal Mladá Boleslav a Fedpaj Florbal Chodov má za sebou druhé utkání, tentokrát s boleslavským vítězstvím 11-5. Jak ho hodnotí boleslavský trenér Petr Novotný? Tak určitě to hodnotím dneska pozitivnější než včera. Myslím, že jsme byli trošku kvalitnější tým. Myslím si, že těch šancí bylo dneska celý zápas dostatek. Samozřejmě to, jak jsme na začátku odskočili, jsem věděl, že to není rozhodlej zápas a hrozně rychle se to samozřejmě potvrdilo. Ta druhá třetina byla taková divoká a bylo tam zase dost emocí z naší střídačky vůči rozhodčím, což prostě nás stálo i nějaký klid v koncovce a ve třetí třetině myslím si, že jsme trošku na to zareagovali a sklidnili jsme hru a zápas se výsledkově rozhodl. Takže já jsem spokojený. Potěšilo tě i to, že jste vlastně hned z kraje třetí třetiny událi ten ráz toho závěru? Samozřejmě ty koncovky, samozřejmě když ten soupeř na ten dostřel toho jednoho gólu, jsou psychicky mnohem těžší. Tady se dá říct, že se vlastně 15 minut už nebo 10 určitě ten zápas dohrával, takže celkem v poklidu, ale nebyl to jednoduchý zápas. Jaký očekáváš venkovní víkend, a tedy dva zápasy na hřišti Chodova? Tak čekám, že prostě bude Chodov v domácím prostředí, takže pro ně nějaká určitá výhoda to bude, psychická, a budou mít ta stejně na to se trošku připravit na nás. A myslím si, že se teda úplně něco změní v taktice nebo v nějakým herním stylu, ale myslím si, že to budou složitější zápasy. Vždycky to tak je, že doma ten tým je sebevědomější, takže myslím, že to bude složitější než u nás doma. Děkuji za odpověď. Za málo. Druhé semifinále bude hodnotit také mladoboleslavský útočník Jiří Kárny. Jirko, jak hodnotíš vítězství 11-5? Tak hlavně důležité vítězství dneska, důležitý druhý bod. Myslím si, že to vůbec nebylo snadné. Dvě třetiny byl Chodov nepříjemný soupeř. My jsme možná řešili víc jiné věci než svoji hru, víc rozhodčí, víc soupeře. Nechovali jsme se možná moc dobře, ale před třetí třetinou jsme to změnili. Nastoupili jsme na ně, nastoupili jsme úplně jinak a myslím si, že jsme zasloužně vyhráli. Rychlý tvůj gól na začátku třetí třetiny, hned po 6 vteřinách, vlastně nasměroval ten závěrečný vývoj po druhého semifinále. Považuješ to za jeden z nejdůležitějších momentů v tom utkání? 100% ten úvod byl důležitý. Dal jsem tam góla já, dali jsme, nevím, v prvních 4 minutách 3-4 góly, takže myslím si, že tím jsme i Chodov trošku zlomili a potom jsme to už celkem s přehledem dohráli. Zeptám se na jeden osobní milník, jsi prvním hráčem v historii české nejvyšší soutěže, kdo v playoff střelil 100 branek, tak další milník, Jirko, co ty na to? Tak potěší mě to samozřejmě, to je jasné, ale jedu dál, no, je to neuvěřitelné, že to teďka takhle padá, ale nějak to neřeším prostě, jedu dál, soustředím se na sebe. Co očekáváš od venkovního víkendu na Chodově? Tak já myslím, že nás čekají podobné zápasy, důležité je prostě zregenerovat, připravit se na to. Chodov prostě zase bude nepříjemný, zase to bude hlavně o nás, aby jsme převláděli svou hru, nenechali se ničím rozhodit a prostě, když budeme fungovat dobře, tak si myslím, že bychom to měli zvládnout. Díky za odpovědi. Taky.